Čaute, ja som Šajmo, ty sleduješ ho backstage a my sa opäť nachádzame v Majestic Music Clube. Dnes tu svoju show odpali Benny Cristo a my sme ho preto došli vyspovedať. Tak čo nám povedal, to si ty daj vo videu. Ideme na to. Benny Cristo si na túto jeseň pripravil len zo pár klubových koncertov. Do tejto šnúry zaradil aj koncert MMC. Prečo sa sem po dvoch rokoch vrátil? Byl to jeden z mých nejoblíbenějších koncertů, co jsem měl vlastně na Slovensku. Lidi tam měli super, super vibe. A ten klub mě baví, baví mě, jak to má svý patinu, že to prostě není nic nového, poš a tak, a je to prostě tady byla dobrá energie, tak jsem si říkal, že tenhle ten rok se vrátím do všech klubů, kde jsem cítil tuhle tu energii, že příští rok už Nečeká matka všeho vystupování, takže... A existuje možno nejaký klub alebo nejaké miesto, akcia, kde by Ben Cristoval nikdy v živote nezahral? Ty jo, asi Aquapark už. Kámo, když jsme začínali, tak to bylo taky jako, že jsme byli prostě rádi za každý job, znáš, prostě vystupuješ v nákupní centre, jak vystupuješ prostě všude možně a tak, ale ten úlet to, když vystupuješ prostě v nějakém akvaparku. Já si to nevím představit, jak vystupuješ v akvaparku. No jasně, kámo, kdekoliv, ty prostě řekno, hele, přijedeš sám, máš to tolik a tolik, a dělej, a ty úplně, okej, okay, dobrý, tak jo, a co to bude děcko s nějakou klouzaj, a tak ty úplně, a ty úplně, tohle, do prčic, je tohle to můj konec, nebo se to ještě někdy jako zvedne, víš to, takže já jsem si říkal, že tam už, že už jako parcík už nikdy vystupovat nechci. Nachádzame sa v backstage, naša akcia, je to tvoje akcia, náš seriál sa volá Backstage. Tvoje akcie je tvoje akcie, kámo. Čo nemôže chýbať v tvojom backstage? Tak samozřejmě tady nesmí chybět. One Wheel, kterým se dostanu vždycky, ten moje vozítko šílený, spousta hadrů, my muzikanti, celý můj tým, nám dozadu Sinras na telefon, prostě lidi moji, nejím maso, nejím žádný mléční výrobky, takže mám tady svůj catering, přímo zase od mých kámošů z Four Keys, burgery, kebaby, všechno vegan, všechno bez jakýchkoliv věcí, které mi nesedí. Ještě stále se nějak mimo svých shows věnuješ tancu? Přesně tak, mimo svých shows se věnuju tanci, spíš tak jako rekreačně tancu doma, tancu s kámošema a vlastně v rámci O2 Areny teďka s Sanchezem připravujeme vlastně choreografie potom na celý ten, na celou tu show jako takovou. Ale koncerty jako takový, tak se snažím vlastně mít spíš jako muzikální a spíš jako hudební, aby to bylo. Ja si absolútne nedokážem predstaviť, ako môže vyzerať taká obrovská show v O2 Arene. Ako sa na to pripravuje človek? Ako sa na to ty pripravuješ? Tak ja dělám sporty pravidelne do toho, což si myslím, že je veľká súčasť přípravy na takovouhle show, že moje show väčšinou sú okolo 2 hodín, ale bude mít tak asi okolo 3. Takže okolo 3 hodín? 2,5 až 3 hodiny určite. Takže to je obrovská záťaž vlastne na fyziku a je potřeba, aby ten človek byl po všech stránkách prostě flexibilní, měl dobrý kardio a uměl padat, uměl řešit situace, co se můžou stát, že tam je takových blbostí, co si člověk vymyslí, že... To vážně se připravuješ na také nečekané situace, které by se počas také show mohly stát, že teda spadne, že co spravíš? No jasný, já padám furt, všichni padají, důležitý je, všichni padají furt, každý minimálně, každý, kdo vystupuje alespoň, já nevím, 50krát, 70krát ročně, tak minimálně jednou prostě spadne, stane se to. Takže je to o tom umět spadnout, tak aby se nic nestalo, mohlo se netka pokračovat. Teďka jsme měli, minulý rok jsme měli koncert ve Žlutých lázních, taky docela velký koncert, 7-8 tisíc lidí. Je to velký koncert. Velká show a tak a spadl jsem přímo z pódia zepředu a nemáš čas na to prostě, jakoby, co tě bolí a takhle, musíš okamžitě správně dopadnout, postavit sezonu, mic a jít zpátky na to, show must go on. Takže v tomhle směru. Show must go on, přesně tak. Tak, konečne sme došli do backstage-u. Chvíľu to trvalo, nebudem klamať. Jaj, môžeš na chvíľu? Ďakujem. Nachádzame sa tu nie prvýkrát, nie druhýkrát, sme tu opäť. Jediné, čo vám môžem ponúknuť, je, že vám prezradím konečne heslo od Wi-Fi. Neostýchajte sa, dojdite a pripojte sa aj vy. Je to bezplatné. To vám hadno hovoriť nemusím. Takisto je to jeden z najviac kultivovaných backstage-ov, aké som počas svojej moderátorskej kariéry, ak sa to označiť kariérou vôbec dá, videl. Je tu poriadok, Ben si sem nepúšťa ľudí, ktorí tu nemajú čo robiť. Sú to vyslovene ľudia z jeho okolia, ktorí sa mu starajú o to, aby sa cítil v poriadku, aby bol v pohode pred koncertom. Bola tu tóna vegánska jedla, ktorá sa zjedla. Už sme tu len my, ktorí v zase tu možno aj nemáme už čo robiť, ale ešte sme sa zdržali, ale odídeme. Ten gauč tu bol aj tu bude, je to úplne jedno, vieš, klasika. Tento tiež, tie boty mám, ten ruksak mať budem, ale až po show. A čo by to bol za backstage, keby sme nevyspovedali aj fanúšikov, ktorí na koncert dobehli. Pýtali sme sa, odkiaľ sú, aký je Benov najobľúbenejší track a...
Ahojte, odkiaľ ste? Z Rače. Tiež. Vajnory. Z Bratislavy. Bernolákovo. Kráľovej Prísenci. Z Bernolákova. Zo Šarnovice. Ahoj, najobľúbenejší track od Bera Kristova? Asi Úžasné, alebo Bomby. Kolotoč. Úžasná. Zhodujeme sa? Zhodujeme sa. Koľko ty Benov koncert ste videli? Prvý, ale teším sa o to viac. A ako to hodnotíte? Výborne, na jednotku s hviezdičkami, 5, 10. Inak sme vyhrali listky od vás, tak ďakujeme, lebo... Nieee! Vyhrali ste od nás listky? Áno. Tak big up to Refresher, ježišmária! Ako si na začiatku videa postrehol, moje meno je Šajmo. To už ale dobre vieš. Meno vystupujúceho je Benny Kristo, to vieš ešte lepšie. A takýchto videí ti prinesieme ešte veľa. A to si môžeš byť istý. A pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak neváhaj, daj like, odber, kľudne ho aj zazdieľaj. Píš si jednu vec a to, že my sa ešte vidíme.